Takže čusli, já jsem Nošera a dnešní video bude třetí díl za naší BGM série za Pittsburgh Penguins a dneska se teda dokončíme ta sezónu. Jsme na tom zatím celkem dobře, no, nedá se to říkat úplně výborný výsledek, ale dobrý to je, máme 22 výhry, nás spojili 3-1 prohry v prodloužení, to celkem jde. A teda odsunuli jste teda do konce sezóny, což je někdy tady, ještě. Takže do dubna, do 9. dubna z New York Rangers. Podle mě se dokvalifikujeme do toho, dneska to takový kratší videjko si myslím. Co vidíme se teda, co jak probíhá sezóna a příští video bude už playoff, který byl hodně krátký, nebo to třeba 5-minutový nebo 3-minutový. Tam prostě pojedeme playoff a od zápasu pojedeme to točit třeba Luke Bunda nebo tak once. Takže tak, no teď se nám moc nedaří. Je tam výhra, prohra, výhra 7-1 na Washington, tak to je pecka, 7-1 na Washington, to se vždycky povede, když se nám to povede. Montreal prohra v prodloužení, no jo, taky to jsou nějaké body. Karolina, výborně, porazím Karolina, tak co, prohra ajajaj, to je škoda. 6-3 s Bostonem. Jako daří se nám proti tomu Bostonu, proti Washingtonu vidíme dvě výhry s Bostonem, takže proti tady týmu máme dobrý jako představení. Ale tam úprava stadionu asi bych chtěla trošku upravit, mi to tam píšou. Asi jo, asi by byla potřeba. Tak, výhra se nám, takže další výhra, super, daří se nám teďkon. Kdyby to chtěl ještě třeba vyhrát, abychom udrželi tu sérii, výhra 5-1, super, se St. Louis, výhra 5-3, takže se nám drží v náramě, vyhráme skoro vše každé utkání. Calgary Flames, 4-3, super, Colorado jsme taky mohli porazit, Arizonu taky, to jsou taky porazitelní soupeři, výhra pro ní super. A Arizonu taky bychom mohli porazit, snad překvapí Arizona. Výhra 4-1, super, Arizona nás nepřekvapila, takže vedeme. 34 výher o Varmatrice Scouta, tak kam pošleme Scouta? Pošleme ho sem a útočníci 6. A vyskotujeme fakt všechny posty z každých lig nějaký ten post. Tak. 4-2 nad Vancouverem, Winnipeg co? Porazíme Winnipeg. 5-3. Super, teď se nám fakt daří, teď jsme prohráli s Columbusem, ale dlouhá série výher, což je dobrý. Je to chtěl zase vyhrát. A teď zase dvě porážky za sebou, možná vystřídáme Golmana. Spolehlivě po třetí, výborně 5-2, takže jsme to obrátili. Naší AHL, naší farmě se taky daří. Je to pecka. Porazíme Fialov, je to hodně důležité utkání. Pro nás 4-1 mají na výhra, výtečně. Ať to zastavíme. Jelikož potřebujeme upravit stadion, jelikož tam je asi špína na to, ale tak a podobně. Přidám se na tom ruky, tady mám majitel, stadion a zařízení. Vylepšit a provést údržbu. Parkoviště opravit. Parkoviště dváky opravit. Parkoviště se teda hodně rozvítej, to taky opravit. To se taky opravíme, všechno opravíme. Opravit. Týmu obchod taky opravit. A opravit, tak. Spočet platy hráčů. Pro stadionu. Bagači nějak se vytáhneme. A tady to. Takhle. Tak. Uložit. Tak jsme to všechny rozhodili. Tak a jdeme simulovat dále. Teď to nějak svat nechci, daří se nám. Můžeme se ještě teď podívat na spojenost fanoušky 96, což je dobrý. Co zrušit, aj. Zisk 35 milionů skoro, takže to je pecka. Jak jsme první 80 volili, takže majitel musí být určitě spokojený. Tak, ale už máme konec sezóny, takže
tohle video bude u konce, tady už jsem mám tady tuto. A pak ještě to podíváme na statistiky, a ty vlastně statistiky všech hráčů, jsme postoupili do playoff, jak jsem držel fáhal, takže jsem prostě Chicago domala super, Tampa byla těžká porazit, ale mohli bychom, brali jsme na samozřejmě nájezdy, ale bod tam máme, což je důležitý, Buffalo jsme mohli porazit, Buffalo. Nastavit ceny lístků. Horní. Jsou sezónní lístky, aha. Horní ještě zdražíme. Spodní. Taky. Taky zdražíme. Sonky necháme. Lístky na zápas. Teď se nám daří, takže jsem to moc trošku zvednout. To taky zdražíme a to necháme zpět. Tak, tady to uložíme. Jo, příštím roce, OK. Necháme, zdražíme to přece jenom, daří se nám, že proč to nezdražit, aby jsme měli z toho víc peněz, protože lidi budou chodit a přece jenom peníze se nám hodí na údržbu různých věcí, takže proč se nám jako platí údržby, dá se tak říct. Jo. Máme 42, 43 výhry, tak to je pecka, to se nám daří náramně. A víte, jak ty zisky klesají a zase rostou. Je to takový 30, ta 30 tam snad bude určitě. Floridu porazíme, prohra 7-2, Prohra 3-1, jajaj. Výhra 5-2, super. Výhra další. Dominik se nám získal psychiku zdraví ze strany, no, co jsme dělali. Jo, takže jsme se dostali do playoff, takže pecka, doufám, že se bylo zdraví úplně daleko. Ale my tady máme scouta. Říkal, že to můžeme poslat takový celkově do Evropy, protože tady zase, když pošlu do Švýcarska nebo takhle, a mohl bych se mu poslat přece jenom tady do Švédska. Na útočníky 6 týdnů. Švédsko je dobrý, takže tam ho pošlem. To bylo SHL, nevím, jestli to je úplně Švédsko, ale Švédsko nebo Finsko, ale podle mě to bylo Švédsko. Dominik Simon s časem přijde. Takže výborně, Dominik Simon nám roste taky. Dostal hodně času, no ale dělá teď konce nám výborně daří. Pokud jsme to skvělá. Jo, daří se nám. Super, takže se nám ukončila sezona, potom jsem viděla teda nás počkat. A máme teda už jasný postup. Podíváme se, na nás bude teda čekat playoff, tady to. Nás bude čekat, to mě hodně zajímá. New York Rangers, tak a to si ukážeme až v příštím videu, tady to. Zavřem, a to bude v příštím videu, teda proti New Yorku Rangers. Podíváme se na centrum statistik. Tady statistiky. A náš nejlepší střelec a celkově bodov, asi bodovatel je Sidney Crosby 84 bodů a Malkin 72, tak to je super. To se mu dokonce zdařilo. Celé je zhradu jmenuje Steel Stamkos. Jo, Crosby je. Přece jenom vysoká, ale možná bych očekával ještě trošku víc. Crosby, ale myslím, že by mi se top trojkou mohl být, ale nemůžeme si stěžovat, ta trojka byla jenom 5 bodů, takže to zase taková hruza není, ale je to tam. No. Aha, tady máme dva Čechy, takže Ondřej Palát a Voráček se taky umístil vysoko, že tady byl Hertu třeba někde nebo někdo takovej. Kričí tady vysoko, Zajímavý. Hotenberg. Jak hro tady, já si tam těch stěžil, to ne. A jak to vypadá v AHL? Tam vyhrál bodování. Ale taky náš. Jeffy Kulen, takový vysoko dupují. Všichni takový šíří. Protože naše, aha, jsem si říkal. To je Morin, Hudon, Jeffy Shaw,
koupit lupují. No, to neznám, ty typy úplně Nylander, hele. Alexander Nylander, to je dobrý hráč do budoucna určitě. Dám se tady nějaký check, jestli vůbec tady nějaký je, nevím. Ani zachytej není, jo. No. No se tady zase, ten je minulý, 48 bodů. To není špatný, to není špatný. Tak, ale to je tak nějak všechno, takže celkové bodování jste viděli, co ty konečného týmu jste taky viděli. Máme teda ještě farmu. Můžeme se podívat na tom třeba Dominik Sima. To znamená ho s hodnocením. A nevím, jestli se mu zvedlo, ale mě tam o tom hodně, že se mu z to. Co mi zápěje, tak to je dobré. To je dost dobrý. Dostává dost prostoru. On prospívá. Šílí Sima. Sima by mohl příští rok nakouknout. Občas z nějakých zápasů. Okulen asi už ne, jelikož je moc starý. Ale kdyby byl mladší, tak rozhodně by bylo třeba tak těch 35, tak bych mu nějakou šanci dal, ale 40, má 80, no. Není to Jagr, takže lepší už se to nedostane, ještě si můžu podívat na formace naší po Pittsburghu, takže elitní. Haglin, to bylo nějaký zkus. No, vypadá to dobře. Myslím si, že bychom to mohli vyhrát, tady ten Jared Wilson. Trošku kasi, že tam, ale jako ještě jednou odvádí špatnou práci, já jsem tam všem spokojený. A obrana vypadá jak takhle ta ten Gudas. Dumoulin. Cole Schultz. A já jsem si to bylo dobrý, že jsem přijel toho Gudase, protože asi i hodně on nám pomohl v vyhrání nějakých zápasů. Protože ty tam určitě rozdávala brankáře, jasná jednička Marc-André Fleury. Příští rok by tě to chtěla šance víc tomu Murajovi. Ale teď bude playoff a to je to hlavní, vyhrát Stanley Cup, to je vždycky to největší, můžete na tým mladý, průměrný, starší, ale hlavní cíl, abyste vyhrát ten Stanley Cup. O to jde každým týmu, ten tým nemusí být mladý, nemusí být starý, nemusí být tak nějak půl na půl. Hlavně jde o to každému manažera, aby vyhráli, takže snaží ten nejlepší hráče. Takže to se nám snad bude podařit, protože máme takový standardní, máme tam nějaký starší, mladý, takový ty střední hráče, kde tý 27 let, 25 až 27, to je takový asi nejlepší věk hokejový, 20, možná ještě 28. 29, víš, to už se dá říkat, takový trošku starší hráč a samozřejmě 25 a níž, to jsou mladí hráči, máme to tak nějak půl na půl, já věřím tomu, že vyhrajeme, nebo aspoň se dostaneme přes ten New Rangers. Ale to až v dalším videu, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud tak se nechte like a pro další video nějaký pěkný počet lajků, asi 15 lajků tady dám nějakou cílovou hranici. Tak jo, to bylo dalším videu, všechno, já se vám loučím a čau!